Nazdar stavitelé! Vítám vás u dalšího dílu stavitelů v akci. Máme tady svátek všech stavitelů, což je veletrh Bauma. Ten se koná v německém Mnichově. No a já jsem samozřejmě u toho. Jsem tady na zadku obrovského dozeru Komatsu 155. Za mnou jsou tady ty šílenosti. Pojďte si to spolu se mnou všichni užít. Jdem na to. My jsme se tady spolu s kolegama vydali na takový 3denní výlet. Takže věřím, že toto video vás bude zajímat. Uvidíte tady plno novinek, plno obrovských strojů. Ve videu mám v plánu, že mě pár věc vždycky prohodí a obchodníci a dealeři. Tak jsem vám zase kecal, není to 155, ale 375. Váha 73 tun, 786 koní. Nabíjecí stanice, kabel, tady se to napojí, za kabinu má baterky. Předpokládám, že pohon toho mixu bude asi také na elektriku. V Brně už jeden elektrický mix jezdí od firmy Cemex, značka je to myslím Sunny. Mezi těma obrovskýma strojama na stánku Caterpillaru mě teda zaujal, nebo září tady tento šedivý dozer 6K XEčko. Něco o něm a něco proč je šedý nám řekne jeden z prodejců Katrošu. Dobrý den, mé jméno je Pavel Závitkovský a pracuji jako produktový manažer velkých strojů ve společnosti Zeppelin.cz. A ke 100 výročí máme na Baumě vystavený historický model Caterpillaru 60 v původní šedivé barvě, který se buldozery vyráběly až do roku 1931. Model, který tady vidíte s označením 60, je 60-koňový buldozer. Bylo vyrobeno 60 kusů takto zbarvených nových dozerů nové generace. Toto je čtvrtý model z těch 60, čtvrtý kus s označením D6XE v provedení LGP, to znamená širší pasy. Označení XE u tohoto modelu znamená diesel elektrický pohon a jedná se o stroj, který je vybavený motorem Caterpillar 9.3B o výkonu 254 koní, který následně pohání generátor a ten pohání trakční motory, tudíž tedy diesel elektrický pohon. A stroj je řízený takto z dálky, takže teďka tady sedí chlap za joystickama a řídí reálný stroj, který je nasazený v lomu. Jo, takže tady co dělá, vidí v podstatě na kameře. Prodejce ještě říká, že si to přepíná, myslím, že říkal ještě na dozer. Takže vlastně jeden člověk ovládá dva stroje. Vzadu vidíme dalšího dobrovolníka, jak sedí tady pohodlně ve vyhřáté místnosti, ovládá stroj, který je desítky nebo stovky kilometrů od nás. To je prostě čumím, nechápu. A nacházíme se za středním nakladačem Caterpillar 966 XE, kde budeme prezentovat bezpečnostní prvky vlastně systému rozpoznání osob, Cat People Detection, a
systému Motion Inhibit. Jedná se v podstatě o způsob detekování osob pomocí umělé inteligence. Tak jako můžeme vidět tady na videu nebo tady pode mnou, pokud se v prostoru zadní části stroje objeví člověk, tak pomocí umělé inteligence jsme schopni toho člověka identifikovat a na základě toho, v jaký té zóně neboli vzdálenosti od zádi toho stroje se nacházíme, tak intenzivní dostává strojník potom varování o tom, že za strojem je nějaká překážka, respektive člověk. Funkce Motion Inhibit je funkce, která zabraňuje rozjetí stroje, to znamená, pokud stroj se bude nacházet někde před hromadou nebo odstavený, bude mít zařazený neutrál po dobu 15 vteřin a strojník se rozhodne, že se rozjede, dá zpátečku a bude se chtít rozjet a systém vyhodnotí, že za strojem v tuhletu dobu se vyskytla nějaká překážka, člověk, auto nebo cokoliv jiného, tak nedovolí stroji se rozjet v podstatě. Pětinápravový Renault. Jsme na stánku Schwingu. Vypadá to, že ta nástavba je celkově taky elektrická. Ale toto teda Mercedes zase elektrický a buben taky elektrický. Prostě já mám pocit, že v Německu už asi normální auta jezdí nebudu. Všecko samá elektrika. E-shop Baggeries.sk. Špecialisti na modely strojov a kamiónov. V našej ponuke nájdete široký výber modelov, hračiek a doplnkov, ktoré potešia každého fanúšika stavebnej techniky. Tovar máme skladom, odosielame rýchlo a doručujeme v rámci Slovenskej a Českej republiky. Objednávajte na Baggeries.sk. 934 v takové šírací úpravy. Da kann man das nämlich alles voll so programmieren, wie wir das haben. Da wäre jetzt der Arm Anlaufverdichter eben möglich, um ihn anzubauen und einzuhängen. Und mit diesem Anlaufverdichter machen wir dann hier, stellen wir uns vor den Boden nochmal ordentlich dicht. Und dann ist die Baustelle quasi abgeschlossen. Ne? Sie sehen das hier, einhängen. Genau, dann einhängen. Dann kommen die Bolzen rein, rechts, links, zack, und dann wäre der auch schon einsatzbereit. Der Hammeranlaufverdichter als kleinen Vergleich. 6 cm Bauhöhe, er hat eine Betriebe anstelle Drehmotor. Používáme taky od jiného výrobce. Takže místo toho, aby tam teďka jezdil váleček nebo chlapí ruční desku, takhle. Super řešení. Jsme na takové technologické ploše Scitecu, což je dodavatel Trimblu. A je tady autonomní robůtek, což je taková tříkolka. Na sobě má GPS-kovou anténu na určování polohy a tady vzadu má instalovaný sprej. Já vidím ho tady ze spodu. No a ten robot pak jezdí a stříká, což je super třeba na vytýčování okrajů silnic, středu silnic, abych věděl, kde mám jít s finisherem a podobně. Nepotřebuju tam geodeta, všechno dělá tady toto. Ahoj, moje jméno je Pavel Dostál, zastupuji společnost Construction Scitec a vítám vás na naší demoploše v rámci Baumy. Tady s tímhle krasavcem, což je kobelko, který je vybavený autonomním nivelačním systémem Trimble, který pracuje na základní platformě systému Trimble Earthworks. Ukazujeme tady i zároveň, jak jednoduše ta autonomie vypadá, jak jednoduše se ta autonomie ovládá. Poloautonomní válec, Bomag, který je vybavený zase nivelačním systémem Trimble, ale není úplně autonomní. To znamená, že v rámci legislativy, která teď momentálně neumožňuje autonomní stroje na stavbách, tak máme variantu poloautonomní, kde sedí člověk, který ten stroj musí kontrolovat. Ale jinak ten stroj pracuje sám o sobě úplně sám. Takže nadefinujete pracovní úkol, nadefinujete vaše požadavky, jestli počty pojezdů, jestli míru zhutnění, jestli výšku terénu a necháte ho prakticky samotného jezdit. Mezi další stroje, které jsou vybaveny nivelačníma systémama Trimble, patří například tady tento dozer, který má automatické řízení směru. Dál zákazníci můžou vidět speciální lopatu vybavenou
georadarem, která zamezí různým problémům, které nastávají při výkopových pracech ve městech. Samozřejmostí je i finisher vybavený nivelačním systémem, který je řízený 2 totálníma stanicama. On stál původně někde tam vepředu. Kolega mu tady dal příkaz, že má dělat rýhu. Ten bagr si sem sám dojel. Jo, bez žádného ovládání. Ustavil se do pozice. A teď už sám kope a dělá přesně to, co má, takže nějaká budoucnost staveb je asi tady toto. Jo, teďka zjistil, že už dokopal na tu hloubku, přesunuje se dál a zase pokračuje v kopání. Samozřejmě ty pohyby nejsou takové plynulé jak od strojníka, ale prostě sledujte to, v tom stroji nikdo nesedí a ono to kope. Vystavené 2 osmikolky. Kdo sleduje Facebooky a internety, tak to určitě zachytil, že tady ty auta se tu mají objevit. Tady je super věc. U spolujezdce prosklená spodní část dveří, aby pěkně viděl ve městě na cyklisty a podobné experty. No a tady lomové provedení S1, nástavba VS Mont klasicky. On je to vlastně v podstatě furt stejný DAF. Akorát už teda předělali nálepku. Jo, tady jak jsem říkal, tak je výhled týma dveřem od spolujezdca. Tady je ta kamera na ten roh spolujezdca. To je hodně dobře vyřešené. Určitě lepší než ty předchozí verze. Elektrické plachtování, trojstranné korby. Nějaké pomalé, ne? S tím moc kubíků neudělá. Samozřejmě se dá objem té lžice je 44 kubíků, takže na jedno nabrání naložit jeho 2 návěsí. Ten už se otočil zpátky. Vzadu na boku bagru ještě vidět napojení na vodu, která je pak vedená po rameni a vlastně stříká na to nářadí. Místo nářadí tam má teďka samozřejmě držák. Kabinu přidává dolů. Právě to odčepoval, povolil rychlospojky. Pilka napětí musí popojet. No, už je vidět, jak se to tam rozpouje. Drží to na horním začepování. Teď to jenom vyjede. A bagr má v podstatě odložené dlouhé demoliční rameno. Teď se jenom otočí. Je tam vidět ten horní čep. Tady do těch sporních děr zasunuje ten hydraulický čep. Tady vidět ty hydraulické rychlospojky. Jo, takže výměna, která trvá, jak chlapi říkají, třeba 3/4 hodiny, tak se teďka se mi viděli, mám tady čas 2,5 minuty. Prostě to je něco nesrovnatelného. Vy co děláte demolice, sledujete toto video, tak mě schválně řekněte, jestli s tím máte nějaké zkušenosti, anebo váš názor tady na toto. Silniční S1, no a tady zateplený izolovaný návěs, tahá ho nová lednička od Mercedesu, vložené takové žebrování, když se tam vlastně nakládají obrovské kameně, tak aby ta podlaha nedostávala tak zabrat, tak se vždycky zničí jenom tady ty žebra, to se pak vyřízne a navaří nové. Ještě mě tady zaujal tento sklápěcí návěs, něco o něm nám řekne prodejce pro Českou republiku, pan Petr Valenta.
Jedná se o návěs s termoizolovanou korbou pro přepravu obalovaných směsí. Bočnice jsou překryty 2 mm nerezovým plechem. V tomto případě je vnější zadní čelo, který je navíc vybavený ochranou PVC plachtou v případě použití při frézování vozovky, tak aby nedošlo k poškození. Potom je tady pneumaticky ovládaný nebo zvedaný zadní nárazník. Pokud si zákazník nechá tahač vybavit tlačítkem v kabině, tak je možno přes 15. pin to nechat napojit na ovládání do kabiny, aby řidič nemusel vybíhat ven, zvedat. Plus je tady nádrž na postřik, na čištění korby. Tenhle návěs je v soupravě s elektrickým tahačem a tahač je vybavený elektrohydraulickým čerpadlem, protože vlastně tady není klasická převodovka, tak aby bylo možno zvedat korbu návěsu, tak musíme to řešit vlastně pomocí elektročerpadla. Já nevím, prostě ten design toho nového Mercedesu, od tadyma nahoru je to v pohodě, od tadyma dolů je to horší. Uvidíme časem, jak se to prověří v provozu. Váha tady té elektroverze je o tunu vyšší než klasický dvounápravový tahač. Takže předpokládám, že o tunu vyšší na výjimku bude i celková hmotnost té soupravy. Stánek Komatsu, nádherný nakladač 485, tady 365 hybrid. Jo, tady je vysvětlené ten hybrid systém. 100% elektrická otoč. Když jsem byl na stavbě vodní elektrárny ve Štětí, tam to mělo normálně dieselový motor. Tady chlapci z Japonska vymysleli tuto elektrickou verzi. Tak se to tady prezentuje. A zase ta elektrika. Ale toto teda vypadá krásně. Tady je takový elektrický koutek. Novinka 210 PC s integrovanou 3D nivelací, takže celou noc se to nabíjá a pak to přes den 8 hodin dělá. Volvo tohle to spojilo úplně elektricky. Tady mají jenom elektrické stroje. Takže tady damper A30 s elektrickým pohonem. Nakladače Volvo jsou nádherné stroje, ale tady s tím zadkem to je hrůza. Tady je FMX, taky elektrické. Tak už jsme viděli na internetu několikrát. Zrcátka zase kamerové. Klasika už se moc tady nepoužívá. No, filozofie Volva je zhruba taková, že když si chcete koupit takovýto bagr, musíte si koupit další auto, které vám bude vozit baterku, která leží na stavbě. Takže místo jednoho stroju máte 3 stroje. Volvo umí vydělávat. Dynapack, který má pěknou sestavu, tady je překládací vůz se zdvihací kabinou, aby pořádně viděl dopředu na auta a dozadu, co se děje s finisherem, aby to mohlo jezdit i do zatáčky. Tak to má v podstatě tady dvojitý výložník, kdy ta druhá část je natáčecí doprava doleva. Tak už jsem to viděl, myslím, někde u Strabagu. Úplně jednoduchá věc. Tyčka na tom slunečník. Konečně vidíme normální Volvo. Klasická 145. Žádná elektrokravina. Má desku, připravenou žicu. Unseren Anbauverdichter gut anbauen, das heißt, wir können in Lagen, in Drehung dann auch verdichten, was bei so einer Situation sehr wichtig ist. Also nie wieder eine Rückenplatte irgendwo dahin montieren, das ist noch gar nicht das braucht man nicht. Und es geht also einfach natürlich von so einer Lösung, wie wir uns das auch gerade vorstellen. Bewegung von der Bewegung, also insofern muss man da
dann auch entsprechend reagieren. Das tun wir hier. Man kennt es ja auch. Stánek Liebherru, to je vždycky masakr, tady je prostě milion lidí. A je tady představá novinka. Dvoucesták RE25. Má tady poháněné kolo, nebo kola, stejně jako ten Katroš. Takže vypadá to pěkně. Posunuli to už zase dál. Tady je ten dial na tu podpůrnou nohu. Posledně tady měli revoluční 980. Teďka zvolili ještě větší variantu 998. Řekl bych, že je to ta stejná firma, co tady byla tehdy, taky to mělo červené zbarvení. Prdel mám vedle hlavy, prostě pásy po prsa, v nebi jeřáby. 945 s lomeným ramenem. D945 ta je v demoliční úpravě s naklápěcí kabinou. Tyhle, ten Reaper, to je masakr. Pásový nakladač 363, ale toto teda, to je nádhera prostě. Tady máme zobrazené v podstatě všechny tři vedoucí systémy na nivelace, na 3Dčka. Vlevo Leica, uprostřed žlutý Trimble, napravo Topcon. Takže to jsou tři vedoucí systémy, které si můžete na mašiny nainstalovat. V Liebherru oddělení na podzemní stěny. Vlevo vidíme hydraulický drapák. Vpravo Liebherr začal sám produkovat hydrofrézy, což jsem vám říkal, myslím v díle 5, když jsem byl u zakládání, jo, hydrofréza, mašina do tvrdých hornin, kterou drapák nezvládne nabrat, tak tady vidět právě pěkně to ozubené kolo. Či vole, cože váha 190 tun. Maximální hloubka 150 metrů. Tak elektrický nosič. Drapák je hydraulický. To vypadá na záběr tak 1,20 m. Drapáku a moc nic říkat nebudu, to už všechno známe, hydraulický. Rozdíl prostě, že to zavírání a otvírání drapáků má na starosti hydraulika. Ale ta hydrofréza, to je macek zase. Sledujte ty lidi, když u toho stojí a toto bych chtěl někdy vidět jako na vlastní oči, jak to někde maká. To je takový můj sen do budoucna. Pochybuju, že v Česku se mě splní, ale jak říkám, nikdy neříkej nikdy. Vole, co to je LG 1800? Ježíši Kriste. No, tak to je drobeček. Kde končí rameno? Tam je kde vzadu prostě, někde ve vzduchu. Nádhera. Já nemám slov. Nosič HS 8130.1. Teďka historický okamžik. Před kamerou nemám skoro nikoho. To je bomba. My čekáme na oběd. Velké poděkování Liebherru, Katrošu a jednomu dalšímu prodejci, kteří nám poskytli stravu a pití. Tady elektrické stroje, tady autonomní, prostě technologie jdu dopředu. Stroník nesedí v kabině, ale sedí tady v buňce někde dál. Tady je to vidět na obrazovce a všechno vlastně řídí pomocí kamer a obrazovek před sebou. Takže úplně stejný systém, jak prezentoval Katroš v tom lomu. Kolega z Bagru si přepnul čudlíky, vyměnil si řízení a
asi testování teprve, není to normálně využitelné. Sledujete ty desítky, stovky, možná tisíce lidí, kteří to tady sledují na tribuně. To je masakr. Nakladač už se pouštěá do práce. Autonomní, takže to funguje tak, že to neovládá vůbec nikdo. Nadefinuje se oblast, které má dělat, což je tady ta předváděcí plocha. Pak se určí místo A, kde se nakládá, místo B, kde se sype. Nakladač má na prdeli, teďka to jde vidět, červený snímač, na kabině další snímače, což jsou v podstatě skenery, které skenují ten prostor kolem něho a on už dělá sám, takže nesedí žádný člověk za pákama, nesedí žádný člověk nikde v bunce. Jak jsem se dozvěděl přímo na stánku, tak toto není jediný kus, je jich vyrobených už víc, už jsou všechny v testovacím provozu. A kde se toto vlastně využije? Ideálně samozřejmě lomy, kde to vozí od skládky na skládku, třeba na expedici a podobně. Tady to sype do násypky, což si můžete představit třeba na betonárce, kdy kamiony navážejí do kojí, nakladač to pak vozí do boxu na jednotlivé frakce na míchačku. Maceburger tady má pěknou techniku, 5nápravový vlek a poslední 2 nápravy jsou natáčecí. To se úplně zas tak často nevidí. Asi to bude samozřejmě na zakázku, ale čumím, že někdo je schopný toto vůbec udělat. Má to tady prohlubně, když se vozí a kolové stroje, aby se snížila průjezdná výška. No, teď si zvědavý, jak tam strojník vyleze. Ukaž to. No. A jo. Chlapi, tak co, taky lozíte takto do bagru? Tady je odložené demoliční rameno. Všiml jsem si, sledujte, jak natáčují kolegové z konkurence, jo? Tady zrcadlovka, rám přes záda, druhý kolega ještě další kamerku, prodejce mikrofon. Já to tady točím na DJI Action 4, kamerka v ruce, stabilizaci dělají moje ruky a je tak sadá. Tady obrovský drapák na lanovém nosiči. Nádherný stroj. Manipulátor. Tady mě tedy zaujal tento pásový jeřáb. A já si se přesunu na druhou stranu, ať mám slunko v zádoch. Za tím pásovým jeřábem je ještě další prcek. Překladač na, jak tomu říct, přístaví a další věci na matroš. No a tady tento krásný stroj. Víc o něm, o dalších věcách nám řekne prodejce. Dobrý den, moje jméno je Jirka Blík, jsem obchodní zástupce Senevogenu u firmy Intermarket. Teď nás tady najdete u nového modelu jeřábu 200tunového pásového teleskopického. Jako Intermarket zastupujeme značku Senevogen na českém a slovenském trhu, kde dodáváme jak teleskopické, tak i příhradové, tak i dynamické jeřáby
a zároveň i teleskopický nakládače. Co se týká teleskopických jeřábů, výhody, všechno, co my umíme nadzvednout, tak s tím umíme i popojíždět, což znamená, že menší stroje relativně zvládnou i větší práce. Podpora našeho obchodu u Intermarketu je i zejména naše půjčovna, kde máme přímo k dispozici 2 modely jeřábů, 643, 40-tunový jeřáb a 613, náš malý koťátko, 16-tunový jeřáb. Pro bližší informace kontaktujte nás nebo si nás najděte na www.intermarket.eu. Tady ještě další pořádná technika z Liebherru. Ono samozřejmě nejde jako natočit všechno, všechny stroje a už vůbec ne všechny stánky těch vystavovatelů. Takže prostě v mém videu uvidíte to, co uvidíte. Bylo toho tady samozřejmě mnohem víc. Překladač MT3000, ten tady dává na Finisher Super 2100 5. generace. Lišta, šířkový záběr až 14 metrů. Zvládne zpracovat ty 1100 tun balené za hodinu. To je taky krásná sestavička, ty brďo. To bych chtěl u nás taky někde zažít při práci. Stejně jako předchozí výrobce, tak má tady RoadScan, což je vlastně skenování položeného povrchu. Tady na noční práce má takové super světla, to je taky dobrá vychytávka. A tady vlastně je zobrazené to skenování toho položeného materiálu. Jo? Tady to má nějakou teplotu, je to chladnější. A tady za finisherem, vlastně, kde jde ta největší hmota, tak je to celé červené, nejteplejší. Tady vidím roztažení žehličky, takže celkově jsou na skoro 13 metroch. Doprava 6,42, doleva 6,49. Precision Road Building, kdy na začátku se vlastně naskenuje povrch, asi autem nebo podobně, jo, vepředu je vidět, že je to osazeno na autě. Fréza to pak frézuje podle nějakého modelu, je vidět, že tady a tady má GPS-kové antény, takže to valí podle nějakého asi vytvořeného modelu. Finisher 1800, ten má na kabině taky dané GPS-kové antény nejspíš. Ještě má dané ty nivelační latě, to je tady po kraji, aby ten povrch byl ještě plynulejší. No a na konci jezdí válec. Pár odborných informací o tomto smart řešení nám řekne dealer pro Českou republiku. Dobrý den, moje jméno je Martin Ota, jsem od firmy RoadScan, zastoupení skupiny Virgen Group pro Českou republiku. Jedná se o to, že existuje tady tzv. John Deere operační center, na jeden cloud. Principem je v podstatě 4 základní kroky. Zjištění stávajícího stavu, oprava stávajícího stavu, snížení třeba toho povrchu a následná pokládka ve 2 krocích. Buď to kontinuálním skenováním vozovky, co vidíte tady na obrázku, nebo systémem stop and go, to znamená, že to auto vždycky má rotační laser na sobě a zastaví a každých 50 metrů periodicky dělá snímky, které se potom vyhodnocují, nebo samozřejmě se to může dělat ručně. Čím víc bodů uděláte, tím přesnější měření budete mít. Systém je umístěný přímo na stroji, kde je zakalibrován, zaměřen a ten systém říká, kde se ten stroj nachází a v podstatě ten z toho cloudu potom vidí, jak hluboko v daném místě má dělat, aby to bylo správně podle toho plánu, to znamená níž o ty vrstvy, které pak budeme pokládat. Existuje více možností. Já samozřejmě můžu ten stroj řídit pomocí těch dat toho 3D, nicméně pokud já to vyfrézuji správně podle těch dat, samozřejmě musím provést kontrolu po tom frézování, tak je výhodnější pokládat jenom tu vrstvu, co jsem si naplánoval, s tím, že používám
vyrovnání multiplexového typu. Máme 3 až 5 bodů, ten systém může nést až 5 bodů, ale ze zkušeností, které máme, tak 3 jsou plně vyhovující do nějaké přesnosti do těch 2–3 mm, což nejsme jinak stejně schopni konvenční pokládkou zabezpečit vyšší přesnost. Ten důvod, proč to používáme, je, že i když fréza bude přesně vedená, tak se jí nepodaří udělat přesně rovinu. Bude tam mít překryvy pojezdů, pojede několikrát vedle sebe, bude muset zastavovat, couvat, měnit se přední auta, takže tam budeme mít drobné nerovnosti, které z toho povrchu musíme dostat ven, protože ty nerovnosti neznáme, kde jsou. Takže nejjednodušší a nejefektivnější způsob, jak to udělat, je snímat před sebou tu vozovku po té fréze, ideálně uvnitř samozřejmě té pokládané části a tím posledním čidlem na konci to použít jako referenční bod toho, co ten stroj pokládá. Zase samozřejmě, pokud řeknu, že chci používat ten automatický systém jako celek, musím zatím jít s kontrolní tyčkou, která mi řekne, jestli mám nějakou odchylku nebo nemám nějakou odchylku. Nicméně válec je taky připojený do toho systému a má v sobě systém, který počítá počet pojezdů, překryvy pojezdů, to, co uvidíte tadyhle vzadu, což vidí přímo strojník, aby pojezdil tu plochu ve stejné barvě. On si sám zvolí ty barvy, jaká barva je cíl pro něj, kolik pojezdů, což mu zase řekne laboratoř podle té směsi, která se dělá. A všechny tyto informace jsou zase dále předávány na ten cloud, kde jsou shromažďovány a později můžou být vyhodnocovány nebo s nima pracovat. Další věc, kterou ten stroj na sobě dnes nese, je takzvaný real-time scanner, takže on skenruje online zhutnění v celé té ploše, které tam je, a zároveň říká ze středu kabiny, jaké jsou meteodata, to znamená směr větru, teplota, tlak, vlhkost, obecně počasí při pokládce. Zase, kdyby nastaly nějaké poruchy, nerovnosti, aby se dalo vyhodnotit příčina a předešlo se těmhletěm problémům. Na stánku Goldhoferu je toho klasicky hodně. Tady 4nápravový podval. No a tady mě zaujalo, oni vyvinuli nějaké svoje vlastní pneumatiky, kdy při standardní gumě je výška ložné plochy 790 mm od země, při zatížení na nápravu do 12 tun. A tady mají další typy, samozřejmě nebude to zlaté, když to bude v provozu, ale ta zadní do 10 tun, tak tam může výška ložné plochy 710 mm, takže snížení ložné plochy jenom na gumách je v podstatě 8 cm, což je super. A tady je krásně vidět zdvihací hydraulický mechanismus, kdy tam má vlastně ty písnice a ty zdvihají celý podvozek tady samohybné platformy. No a tady nádherné zobrazení zatáčení. Přední náprava zatočená, tady ta taky, takže na ostré zatáčky, vzadu kombinované dřevěno-ocelové nájezdy. Jakože ani nevím, co vám k tomu mám říct. Na to ani není co říct, to je potřeba jenom obdivovat. Hromada železa, hromada lan, závaží, na konci obrovská vrajka Liebherr. To je prostě nádhera. Já vím, že furt říkám dokola, že je to perfektní krása a bomba, ale když tady člověk fakt jde a vidí to na vlastní oči, stroje, které už nikdy neuvidí, tak to je prostě zážitek. To mě dá určitě za pravdu každý, kdo tady Baumu letos nebo kdykoliv jindy navštívil. Jak jsem říkal na začátku, je to svátek všech stavitelů. Jsme u Solmeku, značka, s kterou mám z předchozí firmy mnohaleté zkušenosti. Tady vidíme SR95
100tunovou mašinu se zapažovákem, což v České republice nejspíš taky nikdy v životě neuvidím. To je ale neskutečné dělo. Tak váhu 100 tun jsem trefil, maximální hloubkový dosah 102 metrů a když se to úplně odstrojí, zůstane holá mašina z lafetů, tak přepravní váha je nějakých 55 tun. Tady pole na zapažovák, toto už samozřejmě znáte ze stavitelů akcí, myslím si, že díl 2. Tady je fungulovka 65 mašina, takže předpokládám, že v příštích týdnech na půjčovně uvidíme tady toto. No a tady nádherný pásový příhradový nosič SC130 na dynamické hutnění. Takže tady má nějaké těžké závaží nebo zavěšený nějaký prvek a ten vlastně z výšky volným pádem z těch nějakých 30 metrů padá na zem a dynamický hutní ten povrch před strojem. Dobrý den, rád bych se vám představil, mé jméno je Jan Žlebek a jsem produktový manažér ve společnosti Austrobaummaschinen a nyní bych vám z Baumy 2025 rád představil Kobelko s označením SK380. Je to stroj s kompaktní zádí o celkové hmotnosti přes 40 tun. Stroj je vybaven s 2x lomeným výložníkem, což je ve své kategorii, řekněme, lehce unikát. I přestože stroj má zkrácenou záď, vyniká svojí výbornou stabilitou při výkopových pracích díky přídavnému protizávaží, které je umístěno v zadní části bagru. Jsme u Scany, to tady má nádherný 11-litrový motor s výkonem 500 koní a tady pozadí zase elektrický kousek. Prostě ta elektrika, to se tady hodně tlačí do hlav. A tady je svět ještě v pořádku. 8válec Scania 770S, takže výkon 770 koní, 6x4, asi taky na nějaké těžší využití. 460, taky to má nějaké menší CO2. Prostě tady skoro normálně auto nepotkáte, všechno jsou to takové novinky, nebo jak to mám říct, pohledy do budoucnosti. Zakrytované plechem, když to bude jezdit po stavbě, tak asi ať na to nepadá úplně bordel a nějak se to nepoškodí. Tady tyhle další CNG, asi největší pumpa, jakou jsem kdy viděl. Kunstmeister 67, takže dosah nějakých 67 metrů. Na 6nápravovém podvozku Mercedes. Kurňa. Je hadí mrška. Konec ramena. Tam někde vzadu na konci haly. Tyjo, to je dělo, to si nedokážu představit, jak se toto dostává na stavbu, jak se to tam někde patkuje. Bauer, světová jednička v oblasti zakládání, tady má RTG 27. Neskutečná mašina, vybavená míchacíma kolama na provádění podzemních promíchávacích stěn. Takže tady ty kola se proti sobě točí a jede to do země. Přimíchává se tam nejspíš nějaká cementová zálivka a vytvoří to hotovou cemento, například štěrkovou stěnu. Tady další hydrofréza. To je dělo. Tady to má ještě přídavný Powerpack, je to pojmenované, což je další elektrický pohon. Princip úplně stejný jako u Liebherru, tady je to do opravdu tvrdé horniny, tak tady bych dokázal chodit a povídat klidně hodinu. Toto prostě taková sestava, to je neskutečné.
Bohužel, kdybych mluvil o všem, tak video má 4 hodiny, což by nikoho nebavilo sledovat. Dělat víc dílů nechci. To je nádhera. Tady vzadu 36 háčko. Vzadu 33 elektrická, na to teda mrknem. Jo, tady nejsou žádní lidi, zázrak. Bábor teďka začal dělat vychytávky, aby to chlapom nesvítilo na hlavu celý den. Tak tam mám takové clonítko. Nahoře ještě vidět čistič neku, abyste je nemusel tak třískat. Tak tam hydraulicky nastaví takovou škrabku. A když točí, tak to ten šnek v podstatě vyčistí. Má to integrovanou baterku, na jedno nabití to vydrží nějakých 8 hodin. Extrémně tichý chod, což jako u těch elektrických vrtaček asi tak bude. Ono to má elektrický pohon hlavního vrátku, rotační hlavy, což vlastně vždycky dělá největší hluk. Sledujte tady to číslo, 55. To je prostě tady nějakých 10, 20, 30, 40 tun protizávaží. Malcolm, to je firma z Ameriky, takže toto v Evropě nepotkáte. Člověk u toho stojí, říká si, jaký je to obrovský stroj. A když to pak stojí tady vedle té 55, no, to je trošku jiná váhová kategorie. Je to krásné, když je to nové, tak třeba se něco takového v nejbližší době objeví i u nás. Nemyslím teda zrovna tu elektriku, ale prostě nové mašiny. Vím, že teďka v Česku vrtá rakouský POR 45, myslím, že to je. Já už jsem je točil na obchvatu Nové Paky. Teďka to tady řádí nedaleko Brna. Třeba se to taky objeví v mém videu. Nechte se překvapit. Vylehčený návěs, vážící jenom 3900 kg. To teda už je hodně dobrá váha. Ale mě tady zaujal jiný kousek. Ten je tam vzadu. A něco o něm nám řekne jeden z prodejců. Dobrý den, moje jméno je Igor Turek. Jsem ze zastoupení Fliegl.cz, zastoupení německé značky Fliegl pro Českou republiku. Návěs, tak jak ho známe ze sklápění, akorát, že toto není sklápěčka, ale princip vyprazdňování je vytlačováním. Toto má přednosti hlavně pro nízké prostory, jako jsou tunely, prostory pod trojem a pod větvemi stromů, šikmé prostory nebo šikmé plochy, kde sklápěčka nemůže sklápět, protože by se převrátila. Takže tady jsme se dostali k zadní části návěsu s vytlačným čelem, kde vidíte vlastně princip, jak to funguje. To znamená, místo sklápění je vpředu hydraulické čelo, které při spuštění mechanismu hydraulika posouvá směrem dozadu a materiál, který je na ploše, se vytlačuje ne sklápěním, ale vytlačováním vyprazdňuje. Já doufám, že jste si sledování dnešního videa užili. Řeknu vám na Touchitbaumu, tady ten nápad jsem dostal poprvé a naposled, bylo to celkem náročné natáčení. Kdyby vás něco zajímalo, klasicky komentujte, lajkujte, sdílejte, ať se to dostane mezi další stavitele. Já moc děkuju všem prodejcům a obchodníkům, které jsme navštívili. Vždycky nás perfektně pohostili. No a vy se mějte. A je to fičí z pohraničí.